vole. Tak jsme doma zase, vole. Dobro došli, vole. Čí to byl nápad s tím Žukem, vole? Včera jsem s tím dal blšany a všecko bylo v rychtíku. Chyba to vykládej holubům, vole, já to teď měl v rukách, vole, to ani netočí, vole, pojď sem. Já si najdu, vole, nějakou špedici, ať tady nezůstaneme s Jirkou na semenou u vás, vole. No, se semenem by u mě nebyl problém, Peti. No to je mi jasný, vole, jste tady všichni mrtky, vole, počkej, já to nějak musím vyřešit, vole, nebo už mě odvezou, vole. Tak máš odvoz, Peti? Ty vole, maximálně vole houkavý auto mě odveze od vás, vole, počkej, vole. Já si něco musím vyhledat, vole, nebo prostě my přeci nepoběžíme na tramvaj teď s Jirkou, vole. My přece nejsme žádný štibáci, vole, aby jsme někde běhali. Když jsme u toho běhání, tak pojď si zaběhat s náma. A i s Jirkou teda. Jako s váma si zaběhat na ty vaše svazové akce, jo? Ty vole, to je takový to, vole, pojď si zaběhat, nebo jak se to jmenuje, vole? Ne. Ani náhodou, vole, to není akce nebudu podporovat, vole. To není akce Čomofoso, Peti, to je akce kamarádi. Běhání kamarádi. A kde byste vzali kamarádi, vole? Kde vy byste vzali tady hoši kamarádi, vole, když vy žádný kamarádi nemáte, vole, s váma nikdo nechce nic mět, vole. Ve Šluknově, Šluknovský výběžek, no, triatlon. Šluknovský výběžek, vole, no to je tady no, na páteři, ten výběžek, vole, dole. Ukaž. No ty tam nic nehledej, vole, ty žádnou páteř nemáš, vole, kde byste tady vzali, vole, na čem FC páteř, vole? No, tak najdem to, ne, nehrozí, vole. Já ti to ukážu, mapy. No počkej, ty mi to celý rozmrdáš, vole. Mapy? Jaký mapy? To tam, kde jsi šel vypsal, vole, to je mapy. Aha, tak. No tam je Y, ti řekne Jirka, vole. Má, hraje v Y-ce, vole. Má Y, ty? Jiříkov. Jiříku, tento. Slyšíš to, vole, Jirko? Je to Jiříkov, tam. Vole. A co tam jako? Jubilejní triatlon. První v sobotu měsíci srpnu. Ty vole, to je blábol ten Jiříkov, vole. Co to je za díru, vole? Teď to je nějaký, vole, jiříkov.ndr.cz, vole, nebo co to je, vole, za díru? Tak Peti. Ty vole, jakou sobotu v srpnu, vole? V srpnu žádný soboty nejsou, vole. Půjdeš si se mnou protáhnout, Pěrka. Jako na ten váš triatlon, jo? Mhm. Ani nahoru, vole, já nejsem žádný Emil. Jaký Emil? No Emil, vole, ten, co si prdel nemil, Zátopek. Aha.